Písku začala modernizace železničního přejezdu, který spojuje centrum města s Hradištěm. Postaví se mimo jiné i chodníky a veřejné osvětlení. V Česku chybějí dárci kostní dřeně. Pravděpodobnost, že bude dárce vhodný, je jen 1%. Krokodýly se v těchto dnech líhnou v protivínské zoo. Přeji vám hezký den, začínají zprávy Jihočeské televize. O rekonstrukci železničního přejezdu v Písku, který spojuje centrum města s Hradištěm, se mluví už několik let. Správa železniční dopravní cesty konečně uvolnila peníze na úpravu přejezdu. Město stavbu spolufinancuje. Kromě nového přejezdu se tady konečně objeví chodníky a veřejné osvětlení. Přejezd přes trať Protivínzdice v Písku spojuje centrum města s Hradištěm. Denně tudy projedou stovky aut a projde mnoho chodců, kterým tady chybí chodníky. To jezdili, že z jedné strany, ze spoda, tady ze zhora auta, tadyhle, takže špatně se tady chodilo, takže snad to bude lepší. Písečtí radní chtěli přejezd zrekonstruovat už před 2 lety, ale museli počkat, až správa železniční dopravní cesty najde vhodný termín pro výluku na této trati. Bude výluka od 19. do 23. června. Tu správu provádí správa dopravní železniční cesty a my se na tom podílíme tím, že tam budeme ještě nápomocní a budeme budovat tam ještě chodníky a veřejné osvětlení. Firma už zahájila přípravné práce. Obyvatelé Hradiště jsou rádi, že rekonstrukce konečně začala. Myslím, že je určitě dobrý, protože já to třeba jezdím na kole, už jsem tady jednou spal na kole a taky chodím to se psem a furt něco, takže si myslím, že je určitě dobrý. Co si o to myslím? No takže je to určitě dobrý to udělat, aby tady byl přechod, protože to tady bylo úzký a nedal se tady jezdit korskočárem. No, prospěje to, no. Modernizace železničního přejezdu bude stát více než 18 milionů korun. Město se podílí částkou větší než 1,5 milionu. Stavba by měla být hotova v polovině července. Josef Slabý, Jihočeská televize. Zhruba 2,5 tisíce Čechů, včetně dětí, si ročně vyslechne diagnózu leukémie. Řadě z nich pomůže až transplantace kostní dřeně. V Česku ale chybějí dárci vzácných kmenových buněk. Každý čtvrtý pacient svého dárce nenajde. V českém registru je aktuálně 65 tisíc dárců, kteří jsou ochotni darovat vážně nemocným lidem kostní dřeň, vzácné kmenové buňky. My v našem českobudějovickém registru v pobočce v Českých Budějovicích máme úctyhodných 7 tisíc dobrovolných dárců a z těchto 7 tisíc dárců už 82 z nich pro vlastní kostní dřeň pro závažně nemocné darovalo. Transplantací kostní dřeně se léčí nejzávažnější krevní choroby, především akutní leukémie. Krev ani kostní dřeň lékaři zatím neumí ničím nahradit. Pravděpodobnost, že bude dárce vhodný, je v Česku jen 1%. Každý čtvrtý pacient svého dárce nenajde. Čím víc bude dárců ochotných darovat kostní dřeň v registru dárců kostní dřeně, tím je větší pravděpodobnost, že závažně nemocný dostane svého dárce. Dárcem kostní dřeně se může stát zdravý člověk ve věku od 18 do 35 let, někdy i starší. V dárcovském centru například v Českobudějovické nemocnici je dárci odebrána jedna zkumavka krve na vyšetření. Tím vstup do registru končí. V okamžiku, kdy někdo onemocní, nějaký pacient je indikován k transplantaci kostní dřeně, tak se mu vyšetřují znaky na bílých krvinkách a podívá se ošetřující lékař do této databáze, zda tam najde shodného dárce. Příslušné centrum kontaktuje dárce, znovu vyšetří krev a pokud jde vše podle plánu, přistoupí se k samotnému odběru. Kostní dřeň se odebírá 2 způsoby. První je v celkové narkóze. Je to krátký operační výkon, kdy se z pánve z lopaty kosti kyčelní opakovanými vpichy odebírá kostní dřeň a ta se hned pak transplantuje pro toho pacienta. Existuje i druhý způsob darování krvetvorných buněk bez narkózy, který se provádí po aplikaci růstových injekcí, které vyprovokují krvetvorbu k tvorbě těch zdravých nenádorových krvetvorných kmenových buněk. Ty se uvolňují z kostní dřeně do krve. Krvetvorné buňky lékaři z krve oddělí pomocí speciálního přístroje separátor a čerstvé pak putují k nemocnému, nejpozději do 8:40 hodin, někdy i přes oceán. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Bývalý českobudějovický primátor Juraj Toma a jeho náměstkyně Ivana Popelová mají zaplatit pokutu 441 tisíc korun. Město České Budějovice soudně vymáhá peníze za chyby ve veřejných zakázkách na dodavatele informačních technologií. Je to část pokuty, kterou dostalo město od Úřadu pro hospodářskou soutěž v celkové výši 1 300 000 korun.
Zavražděného 60-letého bezdomovce našli kriminalisté 26. května v objektu bývalého vlakového nádraží v Jindřichově Hradci. Na fotografii vidíte podobu mrtvého muže. V den vraždy ve staré nádražní Sýpce měl na sobě hnědé kalhoty, modré triko a černou bundu. Policie prosí o pomoc a hledá svědky, kteří ho viděli tento den, nebo ví, která místa muž ve městě navštěvoval. Některým školákům na Jindřichohradecku začnou prázdniny už příští týden. I když školní rok končí 30. června, některé děti dostanou vysvědčení s předstihem. Kvůli stavebním úpravám budou mít žáci ředitelské volno na školách v Třeboni, Deštné i Jindřichově Hradci. V protivínské zoo se ve čtvrtek začaly líhnout krokodýly. Samice tu v březnu nakladla 31 vajec, 16 jich zůstalo v hnízdě a zbytek dali ošetřovatelé do inkubátoru. Právě z těchto vajec se začaly líhnout malí krokodýly. V polovině března snesla samička krokodýla nilského 31 vajíček do hnízda v teráriu. Polovinu jich ošetřovatelé uložili do inkubátoru a zbytek zůstal na původním místě k přirozené inkubaci. Návštěvníci tak můžou pozorovat rodičovskou péči krokodýlů. Ta samička si celou dobu ty vajíčka hlídala. Dneska, když tam pletek k tomu teráriu, vidíte, že tam stojí nad tím hnízdem a otečnou tlamu a hlídá si ho a bude to pravděpodobně dneska rozrabávat a vajíčka sebou nebo mláďata sebou líhnout během velice krátké doby i v tom hnízdě. Zatímco na líhnutí v teráriu se budeme muset ještě chvilku počkat, v inkubátoru se mláďata začala líhnout už ve čtvrtek, přesně po 91 dnech od nakladení. Mají tu vlhko a teplo, které potřebují. Půjdu do odchovného terária, kde budou mít nějakých 5 cm sloupec vody, budou se krmit počátkem hmyzem, potom myšatama nebo malýma rybama a budeme pro ně hledat nové chovatele. Malí krokodýly koušou, i když se líhnou z vajíčka. Nebezpeční ale zatím nejsou. Dneska, když vás kousnu do prstu, tak ani neprokousnu kůži. Bude to trvat několik týdnů, než zesílí a potom bude nebezpečnější a potom to zvíře začíná být zhruba od 2 metrů 50 nebezpečný člověku, jakoby už intenzivně. Teď měří přibližně 30 cm. Návštěvníci tu uvidí, jak se krokodýly dostávají na svět, ale i čerstvá mláďata. Pohned mezi návštěvníky i ten zbytek mláďat, který se ještě dneska nevylíhne, tak budou sledovat návštěvníci během víkendu její líhnutí. Teď bude protivínská zoo hledat kmotry, kteří dají krokodýlům jména. Lucie Znajová, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na viděnou. Tento program a klidný spánek vám přináší čistírna peří Mareš. www.peří-mareš.cz Začínají zprávy o počasí Jihočeské televize. Vítám vás u jejich sledování. Sobota přinese polojasno a sluníčko. Odpoledne a večer se ojediněle dočkáme přeháněk nebo bouřek. Povane slabý vítr od západu do 4 metrů za sekundu. Na teploměrech naměříme přes den maximálně 23 stupňů Celsia, a to na Písecku a Českobudějovicku. 22 očekáváme na Táborsku a Jindřichohradecku a bio uvádí stupeň 1, tedy mírnou zátěž. Také v neděli bude polojasno až oblačno. Vyloučené nejsou ani přehánky a bouřky, které se ale objeví jen místy. Teploty budou příjemné a dosáhnou až 24 stupňů Celsia. O podobné počasí nás pak čeká i začátkem týdne. To je ode mě vše, užijte si víkend a v pondělí se budu těšit na viděnou. Tento program a klidný spánek vám přináší čistírna peří Mareš. www.peří-mareš.cz Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Vítám vás v autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz
Všichni letos opět spěchají na Mezinárodní hudební festival Český Krumlov. Zazní klasická hudba, ale i jazz, muzikál, šanson či flamenko. Uvidíme se tam. Cehnice na Strakonicku získaly titul Jihočeská vesnice roku. Bezpečnostní rada kraje jednala o nouzovém zásobování pitnou vodou v období sucha. Zaměstnavatelům chybí pracovníci technických profesí, kraj na to zareagoval dotačním programem. Hezký den, vítejte opět po týdnu u magazínu U nás v kraji. Cehnice na Strakonicku se staly Jihočeskou vesnicí roku 2016. Obec zaujala porotu nejen péčí o zeleň, ale především bohatým společenským životem. Lidé v Cehnicích prostě umějí žít. Jihočeská vesnice postoupila do celostátního finále soutěže. Cehnice na Strakonicku se radují z titulu Jihočeská vesnice roku. Starostce Heleně Sosnové gratuloval první hejtman Zimola. Jsem rád, že letos se konečně na Cehnice dostalo. Oni se pravidelně účastní téhle soutěže. Hned poté, co jsem domluvila s hejtmanem, tak jsem běžela k rozhlasu a vyhlásila jsem to místním rozhlasem. Obec, ve které žije 466 obyvatel, zaujala porotu péčí o zeleň, ale hlavně bohatým společenským životem. Místní lidé překvapili komisi představením z doby Karla IV. Pro mě nejdůležitější ten pocit, který z toho vyzařuje, a ten v Cehnicích byl opravdu silný. Soutěž lidí ještě víc semkla. Cehnice se můžou pochlubit upravenou návsí s parkem a jezírkem. V obci přibývají opravené domy a stavení. Jsme samozřejmě pyšní na základní školu, na kapličky, tady na informační centrum, které je za mnou. Lidé nesedí doma, ale rádi se scházejí. V Cehnicích pořádají tradiční akce, masopust nebo dětský maškarní rej. Působí tady 10 venkovských spolků. Do programu zapojují i koně. Je to jezdecký klub Gazalka, vznikl v roce 2007 a máme teď 14 koní a 2 ve výcviku. Obec na Strakonicku se rozrůstá, protože se tu lidem žije dobře. Ano, no, staví se tady hodně, mladí se sem stěhují zpátky. No, hezky je to tady. Titulem Jihočeská vesnice roku se Cehnice pyšní právem. Hodnotící komise měla o vítězi jasno. Cehnice to získali za všechno, protože jsme dobrý a snažíme se o to leta, tak spolu všichni spolupracujeme a myslím si, že je to fajn. Vesnice žije díky aktivitě místních lidí a to je víc než úspěch v soutěži. Já myslím, že to je dlouhodobá práce, protože co paní starostka se tady toho ujmula, tak ty Cehnice úplně rozkvetly. Do jihočeské soutěže se letos přihlásilo 21 obcí. Druhé místo za Cehnicemi obsadil Boršov na Českobudějovicku a třetí skončili Drahonice na Strakonicku. Bezpečnostní rada Jihočeského kraje jednala o situaci v nouzovém zásobování pitnou vodou. Varováním bylo loňské extrémní sucho, které se projevilo na stavu spodní vody. Rada proto přijala některá opatření k zajištění pitné vody v období sucha. Loňský rok byl mimořádně horký a suchý. Hladina povrchové a spodní vody výrazně klesla. Některé oblasti trpěly suchem. Krajský úřad proto aktualizoval plán vodovodů a kanalizací. To je velmi zásadní dokument, který nám jednak řekne, která místa jsou potenciálně ohrožená tím suchem, kde může být nedostatek pitné vody, kde může hrozit nouzové zásobování pitnou vodou. Plán zároveň určí, jestli bude nutná obnova některých vodovodů a kanalizací. Pro obyvatele jihočeských obcí je důležité zásobování pitnou vodou. V rámci tohoto plánu se řeší jednak náhradní zásobování, které je v kompetenci konkrétního provozovatele vodovodu v obci. Krizové řízení stanovilo i množství vody pro nouzové zásobování v případě sucha. Navrhlo rozvoz balené vody v obcích s denní spotřebou do 2 metrů krychlových. Pokud by byla kapacita vody nad 2 metry kubické, používaly by se cisterny. Důležité je také zadržování vody v jihočeské krajině. V generelu lokalit chráněných pro akumulaci povrchových vod je několik míst. Je jich vytipováno několik, tuším, že jich je 8 nebo 9. Nad veřejným zájmem ale převažují zájmy lokální, většinou majitelů chat. Přesto musí být kraj na klimatickou změnu připraven. Loňské sucho přidělalo práci a starosti jihočeským hasičům. Ten počet požárů vzrostl na
trojnásobek, ale nebylo to jenom o tom počtu požáru, bylo to o té rozloze, protože hořela velká rozsáhlá pole. Také proto novelizovali nařízení Jihočeského kraje k období sucha. Kde například se ukládá zemědělcům při sklizňových pracích rozdělit ta velká pole na území maximálně 25 hektarů. Zemědělci a především hasiči chtějí být na riziko požárů lépe připraveni. Prvňáci ze čtyř budějovických škol se letos zapojili do projektu Už jsem čtenář. Děti se od prosince do května scházeli v pobočkách Jihočeské vědecké knihovny a četli. V knížkách zároveň hledali odpovědi na různé otázky. Každý ze 124 prvňáčků získal za odměnu jedinečnou knížku Knihožrouti. Děti navíc dostali osvědčení o tom, že už jsou čtenáři. Zaměstnavatelům na jihu Čech chybí pracovníci technických profesí. Problémy s nedostatkem lidí hlásí strojírenské firmy a dopravci. Nezaměstnanost v kraji klesla na 4% a tak je čím dál složitější získat i nekvalifikované zaměstnance. Nezaměstnaných v květnu znovu ubylo. V evidenci jihočeských úřadů práce bylo na konci měsíce 18 000 lidí, což je poměrně málo. Zároveň to ale znamená, že zaměstnavatelé nemají z čeho vybírat. Platí to hlavně o technických oborech. Stále firmy vlastně nám dávají jasnou zprávu, že pořád tyto obory chybí a potřebují vlastně doplnit stavy. Na jednání v Českých Budějovicích o tom mluvili zástupci kraje, hospodářské komory, úřadu práce a odborů. Nejsou to jenom kvalifikovaní lidi. Dneska momentálně chybí kvalifikovaný. Je to samozřejmě otázka odměňování, hodně se diskutuje o navyšování minimální mzdy. Šéf jihočeských odborů ve strojírenství souhlasí se zvýšením minimální mzdy. Firmám se to ale nelíbí. Bohužel někteří zaměstnavatelé na trhu práce to berou, že to vlastně zrujnuje. Na školách sice roste zájem o technické obory, momentálně tvoří 35% žáků. Všichni ale po škole nenastoupí do práce v tomto oboru, najdou si jiné místo. Tam, kde vidíme největší problémy, tak je to 100% strojírenství, kde je ten velký zájem, například programátoři CNC strojů. Nástrojaře a obsluhu CNC strojů berou všechny jihočeské firmy. O takové pracovníky se zaměstnavatelé perou a nabízejí slušný plat i s bonusy. Technické profese mají budoucnost. Konkrétně to strojírenství, to je perspektiva, že když zkrátka tu školu úspěšně absolvuju nebo se vyučím, takže nemusím mít ani do budoucna strach si vzít hypotéku. Hospodářská komora spolupracuje s krajem, který se snaží žáky motivovat ke studiu těchto oborů. Jihočeský kraj na této potřeby v oblasti technických profesích reaguje novým dotačním programem. Podpora technických oborů je cestou ke zlepšení situace. Podle ředitele úřadu práce naopak klesá zájem o rekvalifikace. Zaměstnavatelé hledají kromě strojírenských profesí hlavně řidiče na dálkovou dopravu, prodavače, číšníky a servírky. Dobrý den, my jsme právě teď v Cehnicích na Strakonicku v obci, která se letos stala jihočeskou vesnicí roku a vedle mě sedí už paní starostka Helena Sosnová. Dobrý den. Dobrý den. Paní starostko, nejprve samozřejmě velká gratulace k úspěchu. Cehnice si ho zaslouží, protože už řadu let se zúčastní této soutěže a mají spoustu ocenění. Tak jak jste prožívala ten úspěch a tu zprávu, jak jste ji přijala? Já nejprve děkuju za všechny občany, za gratulaci. No a ze zprávy jsme měli obrovskou radost, protože jak jste říkal, tak už jsme soutěžili vlastně v soutěži Vesnice roku, jsme byli letos popáté. Popáté jsme prezentovali svoji obec a tak už jsme taky asi za ten čas nabyli nějaké zkušenosti a tu prezentaci jsme připravili tak, aby se všem líbila. Když se budeme bavit konkrétně, tak čeho se týkala ta prezentace? Vy jste se vrátili do doby Karla IV., pokud se nepletu. My jsme jako, vlastně začalo to tak, že škola, my tady máme v obci plně organizovanou základní školu a škola měla celotýdenní projekt Doba Karlova. A potom v pátek bylo vyvrcholení toho projektu, kdy si žáci i učitelé jakoby tu dobu zažili. No a tam právě měli kostýmy a měli různé činnosti, které se v té době dělaly. Tak jsem se tam na to byla podívat a opravdu mě to nadchlo, jak to měli připravené. Jedna věc je podoba, vzhled, upravenost vesnice, obce. Druhá věc je spolkový, společenský život. Jak to funguje tady v Cehnicích? Jdou lidé takzvaně dohromady, scházejí se? Určitě většina lidí jde dohromady. Máme tady 10 spolků, které se zabývají různými činnostmi. Samozřejmě máme hasiče, sportovce, ochotníky, loutkové divadlo, máme tady jezdecký klub Gazalka. Když jsem se bavil o té zeleni, o péči, o zeleni ve vaší obci, tak vy jste získali řadu ocenění. Můžete říct, jaká ocenění to byla?
V roce 2013 jsme právě v soutěži Vesnice roku získali zelenou stuhu za Jihočeský kraj a potom jsme postoupili do celostátního kola a v tom celostátním kole jsme uspěli a získali jsme také první místo. Mě zajímá, když pořádáte nějakou velkou kulturní nebo společenskou akci, tak jestli se lidé do toho zapojí, třeba do těch příprav, je problém přesvědčit lidi, aby šli a pomohli, nebo není? Většinou se zapojí, třeba společenský ples, který tady pořádáme, tak ten dokonce pořádají už po, vlastně letos jsme měli 14. a ten pořádají společně hasiči, sportovci i SRPŠ, Sdružení rodičů a přátel školy. A vždycky je to opravdu krásný právě společenský ples. Kdy oslavíte ten velký úspěch, to znamená titul Jihočeské vesnice roku? No, slavnostní vyhlášení zde bude 12. srpna, tak já si myslím, že přitom potom posedíme s občany a oslavíme to ještě společně jako obec. Já vám děkuji za rozhovor a budu přát hodně štěstí v té celostátní soutěži Vesnice roku. Ať vám to vyjde. Díky a naschánu. Děkujeme moc. Už jste to viděli? Jsou celý nový a větší. Největší speciálka na kola a elektrokola ve třídě Standard, Sport a Profi. Cyklohelmy, brýle, dresy a cyklooblečení, inliny a jiné. Kola a elektrokola z Dysportu. www.dysport.cz. Nalaďte se díky nám na tu správnou frekvenci v novém voze. Autobazar FM Auto, Hluboká nad Vltavou. Více na www.fmauto.cz. Chcete se naučit tancovat? Zapište se do našich tanečních kurzů na nový školní rok. Taneční centrum MOVE 21. U nás se naučí tančit opravdu každý. Vy ještě nemáte vlastní bazén? TV Products, exkluzivní dodavatel značky Bestway, nabízí nejširší nabídku bazénů za ty nejlepší ceny. Čekají na vás kruhové, oválné, výřivé nebo stále více oblíbené bazény s konstrukcí v mnoha rozměrech. Neváhejte a objednejte i hned. Ke každému bazénu nyní dostanete malý dárek. Svůj bazén si nyní můžete vyzvednout na mnoha místech po celé republice zdarma. Písková filtrace. S pískovou filtrací bude váš bazén dokonale čistý. Písková filtrace zbaví váš bazén nečistot a bakterií. Používání pískové filtrace přináší profesionální a stálé výsledky v čištění vody i ve vašem bazénu. Neváhejte a objednejte i hned. Vybírejte vždy z té nejaktuálnější nabídky zboží. www.tvproducts.cz. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Zveme vás na zábavnou charitativní akci pořádanou pro vážně nemocného českobudějovického žáka Patrika. Těšit se můžete na výstavu a prodej obrazů, které malovali děti. Přijede divadlo Kouzelné školky České televize, čeká vás autogramiáda Magdy Rajfové, Petra Vacka a hráčů českobudějovického Motoru. A nebude chybět bohatá tombola s krásnými cenami, jako je zájezd na Zadov pro celou rodinu, jazykové kurzy a další. Výtěžek z této akce bude poukázaný na Patrikův účet u nadace Život dětem. Fanoušci populárních českých kapel by neměli vynechat ani letošní ročník Open Air Music Festu Přeštěnice. Na pódiu se vystřídají v současnosti nejoblíbenější interpreti, jako jsou No Name, Krištof, Monkey Business, Mike Spirit a další. Vystoupí například i kapela Snů, která vznikla na základě ankety v roce 2012 a jmenuje se Supergroup. Do hvězdné sestavy se dostal zpěvák Kamil Střihavka, kytarista Michal Pavlíček a další špičkoví muzikanti. Celý program festivalu najdete na stránkách preštěnice.cz.
Do světa severoamerických indiánů vás zavede výstava ve Strakonickém muzeu Svět rudého muže. Díky jedinečným předmětům ze soukromých sbírek se dozvíte zajímavé informace o životě těchto původních obyvatel Ameriky. Tatínky a kluky nejspíš zaujmou také zbraně k lovu, jako jsou tomahavky, nože, oštěpy, luky a šípy. Dámy osloví ukázka života v indiánské domácnosti, móda, ozdoby i pokrmy. Výstava potrvá do 14. srpna. Komentovanou prohlídku si můžete užít ve středu 22. června od 17 hodin. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. V historické části Českých Budějovic na jihu města vyrůstá nové centrum Rožnov. Projekt počítá mimo jiné s výstavbou dvou nižších budov. Budou tam především jednopodlažní objekty, které nebudou některé převyšovat okolní zástavbu. Obyvatelé Rožnova tady v budoucnu najdou kavárnu, drobné obchody, služby a ordinace lékařů. Architekti ale navrhli i malý park přímo před základní školou. V jedné části centra je projektovan park, kde bude sportoviště pro školní děti. Mělo by to být hřiště jedno pro míčové hry, které bude oploceno, aby nelítali míče do vozovky, a za tímto hřištěm by mělo následovat dětské hřiště pro menší děti, které zase bude od té komunikace odděleno živým plotem. Momentálně se pracuje na příjezdových cestách. Rožnovské centrum vyrůstá díky aktivitě Čechokanaďana Josefa Nováčka. Budějovická radnice s rozvojem území souhlasí. To, co pan Nováček jako developer vlastně má ve svých představách a plánech, tak dá se říct, že to souzní i se strategií města. Developer chce bezplatně přenechat městu část pozemku, na kterém by mohlo vybudovat hřiště. Takovou to nabídku slyším poprvé. Do nového rožnovského centra povede také linka městské hromadné dopravy. Budou tam dvě autobusové a trolejbusové zastávky, které v podstatě zajistí lepší dopravní dostupnost školy. Rodiče by tak nemuseli vozit děti auty. Do Rožnova totiž dojedou bezpečně i trolejbusem. A na druhé straně vlastně bude autobusová zastávka u toho krového objezdu, kde budou vyznačené přechody a děti budou moct přecházet ke škole. Prvním dokončeným objektem centra má být supermarket. Obyvatelé Rožnova pak nebudou muset jezdit na větší nákupy do středu města. V České republice je ročně u 350 dětí diagnostikováno onkologické onemocnění. Léčba malých pacientů je dlouhodobá. Podstupují chemoterapii, ozařování nebo operace. Během léčby i po jejím ukončení mají děti oslabenou imunitu a jsou tak často nemocné. Někdy se objeví i trvalé následky. Ve většině případů musí jeden z rodičů odejít ze zaměstnání, aby mohl být s malým pacientem v nemocnici. Druhý rodič musí zajistit příjem a péči o domácnost a dalšího sourozence. Zatímco příjem rodiny klesne, výdaje postupně rostou. V případě domácí péče během léčby musí malý pacient dodržovat přísné hygienické podmínky. Z bytu se musí odstranit všechny předměty, na kterých se zachycuje prach. Život dítěte za to ale rozhodně stojí. A proto jsou tady dobří andělé, kteří pomáhají rodinám překonávat toto těžké období. Dobří andělé pomáhají prostřednictvím nadace Dobrý anděl rodinám s dětmi, které se vlivem rakoviny nebo jiné vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Při registraci získá každý dobrý anděl přístup na svůj andělský účet, kde si může kdykoliv najít, kterým rodinám jeho konkrétní příspěvek pomohl, a přečíst si jejich životní příběhy. Protože léčba závažných onemocnění je dlouhodobá, rodiny příjemců potřebují pravidelnou pomoc dobrých andělů, která jim pomáhá pokrýt jak výdaje spojené s léčbou, tak pokles příjmů. Všechny finanční příspěvky, které dobrý anděl během jednoho měsíce vybere, jsou vždy první pracovní den následujícího měsíce odeslány potřebným rodinám.
Příspěvky od dárců, dobrých andělů, jsou rodinám předány skutečně do posledního haléře, protože provozní náklady nadace jsou hrazeny jejími zakladateli a dalšími filantropy. Každý měsíc žádají nadaci o pomoc další rodiny z celé České republiky. Dobří andělé jim pomáhají snadněji překonat toto těžké období. Děkujeme.